Už delší čas jsem se rozhodovala pro změnu ve svém životě, a co se vlasů týče. A protože jsem v mém životě objevil nový partner, tak jsem se rozhodla pro tuhle celkem pro mě radikální změnu zkrátit vlasy, ale hlavně vlasy zregenerovat, protože jsem 10 let měla prodloužené vlasy, zahuštěné vlasy. Tady v salonu Oskar se o mě krásně starají, takže i ty vlásky, které byly podpořeny jinýma vlasama, tak pořád vypadaly hezky, přirozeně. V podstatě nebylo ani poznat, že mám cizí vlasy, a byla jsem s tím moc spokojená. Myslím si, že se k této metodě ještě vrátím, třeba tak během půl roku, že bych zase jednou chtěla být ta princezna s dlouhýma vlasama, ale tahle změna je příjemná, okolí na ně krásně reaguje a musím říct, že se cítím dobře, i když teda můj přítel mi občas říká Honzíku. Každopádně se teď soustředím na to, nebo v salonu Oskar se soustředí na to, aby ty vlasy regenerovaly, aby pokožka se zregenerovala, mají tady proto ty nejlepší podmínky, takže já jsem ráda, že tady můžu být. Do salonu Oskar už chodím nějaký ten čas, už nějaký ten pátek, už nějaký ten rok a musím říct, že jsem tady velmi spokojená. Mám to tady pod jednou střechou spoustu vlastně služeb, to znamená, že sem chodím na pedikúru, na manikúru, učesat si vlasy, zahustit si vlasy, teď teda nemám zahuštěný vlasy, ale myslím, že se k tomu zase vrátím, takže pro mě je to i vlastně dobrý na to, že někam přijdu a oni mě tady tak hezky opečují a nemusím dělat různý dlouhý přejezdy a navíc ty lidi, co tady pracují, jsou moc fajn. Tak dnes jsme udělali takovou speciální regeneraci mých vlasů a bylo to strašně příjemné, jako vždycky tady v salonu Oskar, a musím říct, že i viditelná změna, tak jako máme takový lesklý a cítím se hezky. Když se mi vybaví salon Oskar, tak se mi vybaví zároveň 3 slova. Všechna jsou na P a je to pohoda, profesionalita a pivko na zahrádce.